Takže já ho mám tady připravený, než dopneme navigaci, dobrý. Tak, tohle máme. Tak, jenom zapnu prostor, jak to vidíme. Mám jednoduše udělaný, vypnu všechno. A zapnu si ISU, abych viděl prostory. Tam by měl být akorát ten rakovník asi. Co je s rakovníkem? Nějaký ty závody. Jo, plachtaři. Jo. Tak a ohříváme, tady se to ohře nějakých 70, jo, za chvíli. Tady je teplota vody, jo, teda ne? Jo, to je teplota vody, je tam metrový svíčkoměr, jo, tady nějakých 270 metrů. Tady máš tlakové. Ano. Otáčkoměr, teplota. Dobíjení, pak paliva a tady je nádrž. Si to nakoukej, v této pozici budeš přistávat. S tím čumákem takhle nahoru, jo? Jo, protože takhle máš vlastně jako, přistáváš na tři body. Jo. Jo, to já tě budu učit pak i jiný přistání, na dva body, jo. Pro začátek jsem přistál vlastně takhle. Šatecká, jo, vstup na znáhu 2.9, no, jenom z karkého čáří, tak tady na 3. Oni letěl, ještě bude zajímavý. Slyšel z toho teďko, co tam mluvilo, nebo ne? Ne. Tak to je bluetoothko, to je jenom přes moje, takže ty to neslyš. Dobrý, brava. Vysekaný, tak na něj naprostředek, jo, doprava, vidíš to, ty jsi furt moc vlevo. Tak, teďko, a teď to srovnej na ten pruh, vidíš, jo? Jo, jo, jo. Tak, a teď se zastaví. Tak, já si to vemu. Teď to pust. A máme všechno za mě stopky. Nahoře, nahoře, start, stop. Jo. Zmačkni, koukni, že vyskočí jednička. Jo, jo, máme tak. A jedeme, jo. Takže potlačím. Dej se rychlost a ať ani neklesá
řečo viděli. Že? Nebyl jste tak řečo viděl. To poznal, jo? To vždycky začneš pepat úplně jak na popnutej ratlej.